Takže ahoj, my jsme Team Z a vítáme vás u tohoto videa a chtěli bychom se s vámi podělit o nějakou, dá se říct, poměrně důležitou informaci, co se týče našeho prostředí tady okolo nás a víc vám k tomu řekne tady Eliška. Takže od 8. do 16. června se můžete zúčastnit výzvy Run for the Ocean, kde 1 km se rovná 1 dolar pro zachránění oceánu. A vlastně jak si stáhnout tuhle aplikaci, takže teď vám řeknu postup. Stačí si stáhnout aplikaci, kterou naleznete na iOS, Android a Windows, různé tady ty systémy. A stačí si to nainstalovat a potom tam odklikáte různé ty datumy, jména a podle toho potom to uvidíte. Takže aplikace je Runtastic, si se stáhnu na Google Play a na App Store. Stačí to nainstalovat a podle věku si tam nainstalujete, jak třeba kolik chcete běhat, tam vám to napíše různé výzvy a další určitě můžete využít, jakože třeba různé vychytávky tam jsou dokonce a další věci. Pomáhat můžete nejen tak, že budete běhat, ale můžete taky pomoct tím, že budete sbírat různě odpadky a celkově prostě budeme čistit naši planetu, kterou máme jenom jednu a měli bychom si ji chránit.